Čauky, Mikey lidi. A já jsem už hledat, tenkrát to je tady z Minecraftu, a to ze série Mistři byl dřív. A my se jdem ukázat dneska tyhle ty auta, nebo tyhle ty věci. Tohle je jakoby by mělo být zrezavělý auto. Tohle by měla být dodávka, do který nejde vlíst. Tam toto taky ne. A tadyhle, jestli máte ten mod, jakoby na schody, jak se na ně sednete, tak se do něj dá vlíst, ale nepojede. Takže, tak tyhle ty auta si ukážem, první jdem na tohle, takže budeme potřebovat. Toto se vyprem. Tady něco jenom zkoušel. Hop, takže. Tady vždycky zádu to budeme dělat, takže takto toho. Takto. Mistře byl dřív, ty jsem dlouho nenatáčel, tak jsem se rozhodl, že ji trošku obnovím. Tak se vám bude líbit. Jsem vzal sklo. Samozřejmě můžete si tam dát jakoukoliv barvu, takže to se nechám, hop. Hop, tady to dáme i toto. Toto, toto a toto, takže tohle bude trošku těžší. Jeden, dva, dva. Tak, takto. Tři bloky to je. A takto. A jo, tady by mělo být asi i tohle. Nebo. Takže hop. Ještě takto vlastně jakoby takto. Bylo to mám špatně. Hop. Takto. Hop. Jinak do videa jsem dával hudbu, zase, takže, takto, jo, ještě ne, takhle, takto, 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 nějak si takto můžete taky dát, ale co jsem tam nedával, takže máme i toto auto, tuto dodávku a teď jdem na tohle. Si to vyhodím, takže budem potřebovat a budem potřebovat. Jenže si něco najdu na Google a zkusím to jakoby trošku dát do svýho, aby to bylo lehčí a trošku i vypracovanější. Vždycky si něco najdu na Google, nějakou Minecraft stavbu a trošku to poupravím. A fakt jenom trošku. Třeba tohle jsem upravil tím, že to tady nemělo takhle tohleto. To jsem to a tady to třeba to vůbec mělo to jenom červené a trošku takhle. A nemělo to tam tohleto vlastně. Jinak, jo, jinak nic. Tak. Že máme všechno, hop. To vlastně to není jakoby můj vymysl, ale je to jenom jakoby poupravený. To bude trošku těžší. Asi dva. Tak hop, hop. Takže takhle. Tady další krok. A jinak tady hnědý, a tady ne.
by to být, tak vlastně, a ona to nepůjde, takže už sem to dáme. Tady bychom to mohli dát. To. Až sem to dáme, tak. Tady je takhle. Tohle je takhle, jinak u tohle auta třeba nebylo sklo, bylo tam sklo, ale třeba sousem tam nebyl a třeba i tohle jsem si poupravil. A barvu hlavně. No to mě ještě žlutý, nevím proč. Takže pro toto video je to všechno. Já děkuji, že jste se dělali na toto video. Rozhodně dejte like, sdílejte a hledově. Tak zatím, čau!